Čau, já se jmenuji Game1.cz a dneska se natočíme první video z Robloxu. A máme to lobíčko, jmenuje se to... Moment. Jmenuje se to, já to livnu na chvilku. Jo, jmenuje se to VNF Garbage Truck Starting Swapping Simulator. Se to takhle jmenuje. Jsem si to našel. A jo, moment, jo, je to lepší. A to je vlastně o popelářích. Dejte like, odběr, zvoneček a jdem na to. Tak, tady mám. Jo, já jsem to chvilku hrál. Já jsem si koupil tady první také auto. Tady mám to ze začátku, to jsem si koupil. Tady je jedno, které... Jo, tu. Takže my si zkusíme první naplnit toto. Tady se nám to spawnulo. Okay. Jo, trošku... Jo, takhle. No, jede to 15. No, zapnu. Všechno zapnem. A jedem. Prostě sbíráme odpadky tady ve městě. V městečku sbíráme odpadky. No, jeden bod. No, body, no to nejsou body, to je prostě odpad. Tady toto. Takhle to budeme sbírat. Už jsem dlouho nenatočil žádné video, tak po 2 týdnech natáčíme. Jako menší. Ne, to nechci. Nemám. Skoro nic nevidím, jak to mám. Jo. Na počítači, jak jsem to hrál tam, na počítači, tak tam to je lepší. Tam se to neseká tolik. Protože to nějak nestíhá. No. No doufat, že to zvládá v pohodě. Na počítači ještě neumím natáčet, tak tam to nevím. Si musím ještě naučit. Tak jak se to naučím, tak už natáčel na počítači. Tak. Prostě tak po městečku vybíráme odpadek. Musí tady být čisto. Ptáte, že si to jo, sbírá to. Jo, sbírá. Sbírá to pěkně. Ale naplnit to bude těžké. Na 650. To akorát teďka nevím, jak jsem před nechci. No to se pak koupnu. No, je to také sekanější. A mám tady druhou minihru, kterou si ukážem za chvilku, protože tady toto, nevím, dojedu do na skladku dojedu, tak. Jsem si teďka vypl mikrofon, dobrý. Jsem si mluvil tady sám za sebe, dobrý. Tak dojedu na skladku.
a ukážu druhou minihru. Ta druhá minihra bude trošku těžší. Tak. To vysypáme. Otočné. Tak. To se vysype, jo. Jo, sype se to, sype. Tak. No, sypej. Co tu skáče? Neřu. Jo, hotovo. Next. Tu skáčeš potom. Tak, ukážeme hned druhou minihru, která se jmenuje... Moment. Jo. Která se jmenuje... Takhle. Jo, je to ono. Both your eyes, ježiš, já neumím tak. Jore a Truck update, tak se to jmenuje. Tak. A že se to nebude tolik sekat na tom. OK. Jo. Je to dobrá. Tu klikám. Tak. Asi nám toto já můžem, že jsem si to koupit, takže spawn. Jo, toto. Teďka. Proč jsem vyskočil? Teďka jedem, jo. A teďka pojedem. Ježiš, já jsem znovu vyskočil. Jedem, no, to je jedno. Tak jedem tady. Ale na počítači bylo by to lepší. Než na tom telefonu, ale tak. Co už. Je taková fajná minihra. Už bylo častěji vydávat videa, teďka nebylo včas na to. Myslím, že už nevyjedu, to je dobrý, pomal. Budeme tam nahoru. Tak. Dejte prosím like, odběr, zvoneček, jak se někde dostane. Už někdo stojí, jo, jedem. Co vrátíš? Stůj. Já nevyjedu. Jo, dobrý. Jo, jak jede první. Teďka já už vůbec nevyjedu na to. Pomal, no. No. Nemyslím, že to má být úplně takto. No.
jsem si to nemyslel. Ale... No. To je na odpis. Opravdu v tom. Ne, já neprojedu. Jak se dává restart? To se to nedává, ne? Boum. Nevědu. Počkám to. Nevědu. Asi už nevědem. Asi. Už asi. Asi tam bugnul. No, jsem tam spadl do toho. Jo. Dobré. Tak jo, dejte like, odběr, zvoneček a pro další video zase čau.